Já vás vítám na kanále Kastaněty jinak. V tomhle videu si budu povídat svým tatínkem Tomášem Valáškem o tom, jak vlastně ty Kastaněty jinak vznikly. Protože já mám úžasnou možnost popovídat si přímo s tím, kdo je vymyslel, protože je vymyslel právě můj tatínek. Tak, dobrý den. Ahoj. Já bych především řekl, že to jsou téměř úplně stejný kastaněty, jako používají ty Španěle, malinko upravený, jo? Ale ta hra je úplně jiná. To je prostě úplně vzatý z jinýho konce. No, já jsem se tě chtěla zeptat, jak si vlastně, takhle, jako jak tě to napadlo vlastně, jo? Že si takhle vezmeš nějaký kastaněty a řekneš si, jako jo, no tak já si vymyslím takhle novou metodu hry, nebo a jako začnu si na to jen tak hrát. A začnu si na to jen tak hrát, takhle to. Já nemám ty tendence o každý nástroj, o který zakopnu hrát, tak se naučit hrát, to ne. No, i tohle ne. To bylo jednoduchý. Můj brácha měl jedny kastaněty doma a tvrdil o nich, že jsou to pravý španělský kastaněty. Já jsem mu takhle občas chodil do toho šuplíku a občas jsem si je půjčil po tajmu. Jsem tu to tak prohlížel a říkal jsem si, to zní tak pěkně. A hrozně mi to připomínalo takový ty trampy, jak mají ty dvě žičky a hrajou takhle na ty prsty a takhle. Na pavlači, v mokrej bači. Mě to úplně fascinovalo vždycky u toho ohně. A tak jsem si říkal, kokle vzadu nosit takový dvě žičky, to bylo trapný. Tak si normálně vemu ty kastaněty, dám si je do jedný, ty kapsy. A vždycky, když někde to, tak někdo bude hrát, tak já je vytáhnu a budu si hrát. To byly tenkrát ale jenom jedny ty kastaněty. No a takže jsem chodil, různě jsem s nima takhle klapal a různě o prsty a přesně tak, jak to dělají ty trampové, jo. Pak jsem si to najednou nějakým způsobem navlík na ty prsty a takhle jsem si říkal, ty bláho, bude nějaký ty tamhle jedny kastaněty, představte si, že to jsou oni. Tak já jsem si je nějak takhle navlík a najednou mě to udělalo. Ty bláho, já, to je ono. Jak se zleknul, tak a tak jsem to a teď jsem to začal zkoušet. A jsem si říkal, to je fajn, tak nějakou techniku si vymyslím a tak dále. Když jsem začal přemýšlet nad tou technikou, tak to už mě bylo asi tak 15. A zhruba tak v 17 už jsem tak nějak jako tušil, jak bych na to mohl hrát. No a v těch 22 zhruba mě napadlo, že bych to mohl naučit taky druhou ruku a že bych mohl mít dvě ty kastaněty teda a že bych teda začal hrát vlastně oběma rukama. A tam se vlastně tak jakoby uzavřel kruh, začal jsem cvičit tou druhou rukou. To, co týhle si trvalo 10 let, tak tahle se naučila za 3 neděle. A už jsem to mohl začít kombinovat a tak dále, různě s tím pracovat. A takhle vlastně vznikla ta kastanětová hra. A jelikož si to prošlo určitým poměrně dlouhým vývojem a nepředpokládám, že by někdo, i když by si to nakrásně takhle navlík na ruku, šel úplně stejným vývojem, tak si dovolím tvrdit, že jsem byl tenkrát skutečně jedinej na tomhle kulatým světě, který tohle uměl. Pak se to naučila ona a už jsme byli dva. Mm-hmm. A teď nás bude více, že? Takže to vlastně původně byly ty lžičky. No to původně to byly normálně takzvaný bagry, jak se tomu říkalo. Jako znal jsi nějak ty španělský kastaněty? Vůbec, že? Protože ve 12 letech tě nenapadne, jakože, tak já se podívám na to, jak to ty Španělé. Ve 12 letech máte úplně jiný starosti. Tam byly ty žice. No jasný. To bylo něco o tom, jak tahle kastanětová hra vznikla. Jak tahle metoda hry vznikla. No a taky o tom, že vlastně to opravdu vzniklo tady, v hlavě tohoto pána. A není to, je to prostě úplně originální, no, je to dobrý, že? No.